Ašský Baby Cup, cyklistický závod pro děti, už 19 let vychovává děti z regionu k lásce ke sportu. K vidění byly roztomilé výkony těch nejmenších závodníků, jízdy starších cyklistů, blížících se k výkonům dospělých. Letošní Ašský Baby Cup se opět konal ve sportovním areálu na vrchu High. Letos jsme trošičku změnili trať vzhledem k tomu, že současně probíhaly asi 4 nějaké sportovní anebo turistické akce, takže jsme se orientovali letos výjimečně na levou stranu, což musím říct, že se celkem osvědčilo. A závod byl určený pro širokou ašskou veřejnost, samozřejmě pro cyklisty, nejen profíky, ale jak říkáme, i pro děti od paneláku. Úplně od nejmenších, ta nejmenší kategorie je vlastně udělaná tak, že tam můžou jet děti na plastových motorkách, odrážedlech nebo čemkoliv, co aspoň trochu jede. Nejstarší kategorie je 13 až 14 let. Letos přes ty úskalí, které byly, což nám trošku nám to znepříjemnilo počasí, takže jsme ten závod museli v polovině vlastně přerušit a dojel se o týden díl až ten následující pátek. Tak ale celkem bylo startujících 127. Komu by se chtěli za závod poděkovat? Určitě sponzorům a určitě zmíním město Aš, který každoročně přispívá na ten závod. Potom hlavním sponzorem a už pro děti je to tak jako tradiční je Playmobil chebský, takže všechny děti dostanou něco ke hraní z Playmobilu. Potom je to pan Kožený, který nám věnoval lázeňské oplatky, což zase pro ty starší děti, které už si s Playmobilem nehrajou, tak ocenili spíš něco na zub. Další akce pořádají Aští bajkeři. Teď ještě do konce roku máme takový spíš oddílový závod o duhový dres, který bude v posledním červnovém týdnu. A potom po prázdninách nás čeká Antal Bike, taky už známý závod, a který je teda vyloženě bajkovej, když to řeknu.